Přivítejte modela, moderátora a kritika Lighthouse Outfitu Renáta Zelená. Aha, jakže? Hurá! Ta moje návštěva byla módní, provokativní, opilá, rozbitá, krvavá, ale veselá. Vezmeme to chronologicky. Jaký byly reakce influencerů na tvoji osobu? Když jsem tam vstoupil, tak nejvíc svítili oči Ljubov a Hanse a Dominika byla překvapená, protože jsme se viděli po hodně dlouhý době, takže to bylo i takový příjemný zhledání. No a Hanka mě začala hnedka vychvalovat, jak vypadám, takže to mě samozřejmě lichotilo. Nikdo, kdo nosí takovouhle bundu, by se neměl říkat, že patří do modní policie, protože ten bomber je fakt nechutný. Co ty na to? Je to hodně divoký, no. Já to schválně nosím, protože to je 90s, protože já tu provokaci a to šokování miluju. Takže se na Sebastiana nezlobí za to? Vůbec ne. Influenceři dostali možnost získat od Renáta za dokonalý catwalk 5 bodů. Bodové ohodnocení si pro sebe nakonec urvali Ljuba a Sebastian a volná zábava se mohla rozběhnout. Jak večer postoupil, tak ty si poňouknul Davida, aby Lukášovi do vlasů vetřel tužidlo. Co ti to napadlo? Já nevím, my jsme pili, Ljubov mě dělala osobní barmanku a já najednou, hele, tady je tužidlo, prostě, hele, nastav klapku. David, je taková tichá voda, tak čekal jsi, že opravdu to udělá, když mu to tužidlo do té dlaně dáš, že opravdu za tím Lukášem půjde? To je pak přesně takový ten impuls z těch pekel, co přijde a ten funguje i na ty tichý vody, co pak se milou tyhle ty břehy a že se ty břehy semlely. Jo? Já už jsem měl v sobě docela dost toho kokosového alkoholu, takže já nevím, ale vím, že jsem i Dominika na mě něco lila. Já jsem na ní vychrsnul celý obsah prostě té sklenice a nevěděl, že v tom mám i led, takže tam to jenom zachrastilo o to sklo. Oh my god. Letěla ta moje sklenice. Narazil jsem si koleno, který jsem si pořezal od ty střepy, co se tam rozpákaly předtím a rozříznul jsem si ještě tu ruku. A je to úžasné. No a bolí mě to celý ty následující dny až doteď. Krev ti tekla. Ukážeš nám tu ruku na kameru, jak vypadá teď? Ale máš tam jizvu? Jako je tady jizva, ale já si nemyslím, že by to bylo nic dramatického, že se to všechno jakoby vstřebá. Mám to špinavý tady od těch kalhot. Ale to koleno, to je fialovo, černo, oranžovo, zelený doteď a bolí to teda na dotek dost. Jo. A ještě když jsem včera zpíval v klubu a křtil album, tak jsem se rejpnul o šroub ve dveřích a vypadá to, jak kdyby mě někdo chtěl ubodat. S tím kolenem nebo s tou rukou byl jsi někde na chirurgii a na ortopedii? Ne, mají plno. Řekli mě, že budou mít volno až 21. dubna, ale já prostě jedu do Krkonoš a možná, že nemocnice Trutnov se na to bude muset podívat v sobotu. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.